Drahý opičky opičáci, doufám, že se máte fajn a dneska tady je videjko, takové, dejme tomu zajímavější, teda je to ohledně mého počítače, jak jsem už říkal někde na streamu, myslím, že na minulém streamu jsem něco o tom říkal. A každopádně, dneska jsem teda se rozhodl, že natočím. Každopádně, je to takový spíš takový jako setup tour, I guess, bych tak jako nazval, takže bychom se tady jako všechno tak jako společně prošli. A jen teda jako asi všetci víte, co mám v kompu, protože to mám pod každým videem, protože nevím, co mám i v popisku zatím, takže jsem řekl, že teda dal bych tam jako své specifikace, jo, a ono to jako, realita je trošku jako jinde, no, nebo jinde, já bych to řekl, není jinde, ale spíš je trošku jiná, než je vlastně popsáno, jako komponenty jsou téměř většina stejných, až na jako pár jako mých tam jako drbek, co si třeba už nepamatuju, protože už tam některé disky a taky věci mám díl. A takže tam ani mám napsané jako kapacity a takové blbosti. Ale každopádně, je tam taková jedna kolonka, kterou už, jako, už tam sice mám zakomentovanou, že to je jako že jen joke, jako jo, je to inside joke. Ale bednu mám. Jo, bednu mám. Já mám počítač teda pod stolem, protože na stůl se mi nevleze. Na stole mám moc věcí a hlavně bych to nezvládl s cable managementem, protože cable management není zrovna u mě silná stránka, jako co se týče jako ten outside z kompu, takže to vám jako pak ukážu, protože ono to dává trošku i jako smysl, že to nemám jako kam strčit, ono to pochopíte za chvíli, takže to je takový jako začátek, takže doufám, že se vám toto video bude líbit. Když budete like, komentář, napíšete a nebo doporučte kamarádovi, budu velice rád. Když tam spadne nějaký odběřík, tak se taky zlobit samozřejmě nebudu, jako jo, to si nedělejte jako žádná taková iluze. Ale každopádně teda, pojďme se do toho pustit asi, očividně už tady nemám co asi říci, takže jdeme na to. Začal bych úplně od zhora, jo, takže tady vlastně mám lampičku, kterou si přisvícuju, když teda na streamě nedělám si prdel, tu ne. A já tady mám ještě totiž jednu věc, z které se dostanem. Tady mám druhý sluchátka, notebook, taky kláves je prostě polička, jako jo, věci není sluchátka, raketa sluchátek, jak si můžete všimnout. Pak tady na stole mám ještě jedny, takže ty tady můžu rovnou přihodit. Tady mám další, tak mám čtyři sluchátka, ty jsou rozbitý, ty už na ty se nedívejte. Tady krabička a kočka, která má rukou, když ani svítí slunko, takže asi tak. Hele, co to je? Nějaký dongle? Jo, tak myšce, aha, to patří sem. Každopádně, takže posunem se trochu níž, protože tady nic jako zajímavého není, tady je to celkem jedno. To je takové jako, že tady mám prostě odložený další prostor, který je se ještě nevyužitej, ale snažím, plánu s tím právě dělat pár jako úprav, takže to bych možná pak nechal na šortíky takovýhle updateovací, jako setupíku, takže to klidně pak můžeme nějak dát dohromady. Ale tak každopádně, posuneme se na sub, posuneme na ty zajímavější věci, jo? Tohle je můj mikrofon, který už tady mám, celkem dlouho, jo, je to, myslím, je to nějaký jinký, už nevím, jak se jmenoval, ale každopádně funguje, tam jsou nějaký prášky, baterky, stará z baterka z telefonu, takže cool. A sluchátka, které používám doteď, které jsou spíše už ikonické, jo, jsou jako už hodně, jako, už jsou hodně jetý, už ani ty polštáře vlastně na nich nejsou, jakože byly kořenky a už, jako, už to na ta kořenka na nich není, jo, takže už jsou trošku starší, no. A pak jsem si tady ještě, protože už se mi to začalo upadat ze zhora, tak jsem si tady dal polystyrene, který byl extra dobrý, takže jsem ho vzal a dal jsem to na to a hotovo, no. Takže, dál tady máme kalkulačku, protože školní věci vyžadují kalkulačku, jo. Nebo minimálně na technických školách prostě je třeba kalkulačka, takže kalkulačka taková jako už trochu víc profi, jsou tady všechny kokotiny, jo, matice, komplexní čísla, vektory a taky blbosti, nikdo tomu nerozumí, ale jo, hej, dejme tomu, jo, tady mám šroubováčky, když právě dělám něco s kompem, nebo celkově, když něco si tady jako inženýruju, teploměr, vidíte, je tady horko jako prase, takže sranda, a monitor 1, monitor 2, ultrawide, a monitor 3, kde mám většinou stream, takže tyto tři základní věci, no, každopádně, ještě jedna věc, kterou bych tady chtěl teda inicializovat, je moje osvětlení, jo, na streamech, čím se vlastně přisvětluju. A tady mám takhle zdroj kompovej, do toho, tady do vlastně Molexu mám připojený přes jako kablíky jenom tak jako nasunutý, tak mám připojený regulátor, PWM regulátor, kterým vlastně můžu regulovat ledky, LED pásek, co mám jako tady připojený tím kablem, tady za monitorem, jako kdyby položil na tom monitoru přímo. Takže tady prostě, jak mám kameru, tak hned za ní mám prostě LED pásek, který mě prostě svítí, jo, tady to už to nejde, ne to, takže nemůže, mě se mi tady občas jako vytahuje tady vzadu,
ale každopádně ta lištička je trochu delší než ten LED pásek samotný. A každopádně teda PWM funguje tak, že vlastně reguluje vlastně pulzy, jo, takže ten puls, který teď jde, tak vlastně reguluje tu svítivost tím, že se rychle vypíná a zapíná. Takže když to vlastně potočím, tak vlastně takže ten jas buď zvýším nebo snížím, jako jde to vidět, že ten aj ten foťák, že tak jako divně bliká. To právě dělají ty ledky, jako kdyby. Jde to aj úplně vypnout, je to přelupné, ale já to vypnám tím zdrojem, protože je to pro mě lepší, efektivnější, takže asi tak. No, klávesnice, takže nebo začneme tady. Podložka, mám od MSIka, myslím, že Agility něco. Gumička, že jo, dlouhý vlasy, to klasika. Ale myšku, tak, nebo začneme klávesnici. Když jsem začal tu klávesnici, tak jenom budeme pokračovat, jo. Jak si můžete všimnout, je to tak neobvyklý design, jo, že ta klávesnice má jako že zakulacená, jo. Je prosím pěkně z AliExpressu za 500, takže asi tak bych to nějak řekl. A pak vlastně jako funguje dobře, je to mechanika, jsou to blue switche, funguje celkem v klidu, už mám asi rok a něco. A zatím jsem si nevšiml nějakých problémů, takže úplně v klidu. Ale zase pozor, když budete kupovat nějaký věci z AliExpressu, takovýhle jako dražší, jako klávesnice, myšky, tak pozor na prodejce, ať není nějaký jako skemař, no. Musíte hledat s dobrýma hodnoceníma a takhle. No, myška. Já teda jsem už dlouholetý používač, no, využívatel, nebo zákazník, spíše řečeno, Bloody a Fortechu. Velice jsem s jejich myškama jako spokojen, jako jo. Overall jsem měl jsem zatím teda dvě. Jedna mi vydržela asi 8 let a to už taky budu mít tak 3 roky a furt jako funguje úplně obstojně, taková zahnojená, že přesně jak je tady horko, tak se potím, takže zase někdy musím vyčistit, ale nečistil jsem ji, protože jako není vždycky čistá, jo, a nechce se mi to tak nějak jako furt. Čím se tam většinou tak jednou za měsíc nebo za dva, jako v létě častěji, v zimě pak už je to zase míň, takže úplně v klidu. No dále, tady mám čtvrtku, vždycky když něco se děje na streamech, tak si tak jako rychle lupnu, ale joky, samozřejmě. A jinak tady mám vlastně receiver na sluchátka, protože mám wireless, jo, Bakugana, jako každý správný OG anime sledovač, tak mám Bakugana. A mám ho položen na otvíráku pro jako od Allianz, takže paráda. Fleška, druhá fleška, třetí fleška, teplovodivá pasta, kterou jsem si pastoval vlastně procesor teď, už tady mám taky celkem pátek, repráčky, protože teď většinou, když něco dělám, tak dělám na reprácích, že sluchátka mě teď jako otravujou, spíš jak je tady extrémní horko, takže jako takové spíš jako, že prostě mám, také používám a je to fajn, nemusím mít furt sluchátka jako pičák a není mi horko na uši, takže to actually fajn. No dále se přesuneme teda k našemu grálu tady, upgradeovacímu, a to je počítač. Jo, ještě teda, pak ještě se vyjádřím teda ke VRku, ale nejdřív si tady projedem tu krásu, nádheru. Víte to? Tak, to by byly snímky teda z kompu. A teda teď jsem se teda ještě chtěl vyjádřit k VRku. Já ho teda vytáhnu na stůl. Já mám tady právě položený na počítači, tak jako ze spoda. Ale většinou pak, když něco hrajem, tak ho vytahuje právě na stůl a pak se hraje, že jo. Je tak, teda taky lehce zaprášený, co se stává, když ho dlouho člověk nepoužívá. Ale každopádně, když se to zaostří někdy, tyhle jsou zaprášený a teda, abych se k tomu vyjádřil, teda já už mám VR-ko teda nějakou jako chvíli, už ho mám asi 2-3-4 roky, no spíš ty 3, a toto už je teda druhý, a o tom bych teda někdy chtěl udělat příběh, jak jsem vlastně, proč mám jako kdyby druhý, jo, ano, reálně mě to nic nestálo, takže já bych vám to pak někdy třeba řekl, to je taky jako zajímavá storka, každopádně plánuješ teda dělat nějaký seriíky, takže to se ještě asi těšte, ještě bych právě chtěl natáčet toho Beat Sabera. K tomu mám vlastně ještě ovladače tady pod stolem. To ty. Ty klasický okulosový.
Tady už je to vlastně meta, takže meta VR-ko basically, ale ještě toto lence tady jsou vyráběny od Lenova, jestli to teda zaostří, a VR-ko teda Oculus, no. A jinak pak vlastně ty ovladače, takže úplně jako v klidu, no. A to je tak jako asi všechno, co tady mám, no. To je tak jako všechno, tam ještě nějaký jako powerbanky, jako nějaký věci, co mám tady jako na opravu nebo tak. Klimatizace, že jo, bordel, klimatizace. A to je tak jako asi všechno, co tady tak mám, no, takže doufám jako, že jsem tak jako třeba zodpověděl vaše otázky, třeba za můj setup, jak tady vlastně streamuju, že jo, hlavní monitor na tom hraju, na vedlejším tady mám, že jo, vždycky YouTube, a tady na tom monitoru mám vždycky OBS, přes které natáčím, takže, nebo natáčím, streamuju, a vidíte, že tam IC má mikrofon, jo, nic natáčím přes komp, ale každopádně, tak to asi tady nějak mám, no. A teda v dalším videjku bychom se mohli podívat teda na performance, abyste vlastně věděli, jak to vlastně všechno performuje, protože jak si tomu jsem se ještě nedostal, ale každopádně je to taky jakože jedna věc, kterou bych tady chtěl s váma jako ještě probrat, aby se věděli, co třeba nemáte dělat, když stavíte počítač a takhle, takže doufám, že se budete těšit na další videjko teda a doufám, že jste si tohle užili, budu rád za like, komentář, všechno, takže není třeba se nějak stydět, tak mě napsat na Discord, na YouTube, nebo někam jinam, já jsem online všude, takže asi tak. Takže dobře, opičky, opičáci, doufám, že jste si dnešní videjko aspoň částečně užili, nebo aspoň něco jste se dozvěděli o mém setupu, nebo o mně, a zase se uvidíme příště, tak zatím čau.